máme video, kde bude hrát Bory a Aki. Pozdravte. Hello, čuste, vyhrajem milion her. Lajky, odběry Tobiaskovi, animatorovi a my jdeme na to. Já vám tady ukážu můj profil. Tady vám ukážu Borisu. Má Leona Crowa. Šetří si na Spajka kredity, že? A tak jdeme asi do hry a jdeme si najprv vybrat bravo. A Akin potržítko 1 má takýchto pěkných. Ne, mega. Tak Aki daj si nějakou brawlera. Bory, neříkal si něco, že si dáš Leona? Počkaj, iba po této hre. Jo. Takže dá půl lajky, odběry a sa mega těším, jak bude tady moc odběru. Já si vyberu 60x2 XPček krát 2. A já bych sem Tobíkovi radil, nech si dá 8-bita. Ne. Tak po. El Prima si nechám. Dobre. Ten je mega silný. Tak let's go. Lajky, odběry. A už zahrajú aj Mega Piggy. Like a subscribe. Spike! Jdeme na to. To nevyhrajeme, lebo tady je Spike a Piper. Takže to asi moc nemáme šancu na vyhráči, ale budeme se snažit. Já jdu proti Spikeovi. Už ne. Já umru. Já umru. Aki, počúvaj, že ja keď som byl na mobili na 19 som si otevíral Stardrop, tak mi padla Legendary a víš, co mi tam padlo? 1000 coinů. Tak to ne, to vtipné. No, já jsem byl smutný. Ale to jsme asi prohráli. Ne, Máme ještě něco a ne, prvé kolo jsme prohráli. to prohrajeme. Tam to je na ten začátku, že už like a subscribe. To si neměl říkat. A ne, Možná jeden dead, ale není dobrý. ne, nemůžeš nadávat. Promiňte, to bylo trošku takový divný. Já to zapískám. Zase 100 000 odběrů. Aha. Ne, Ale ne. Promiňte. nevadí. Pojďte proti sobě. Jo, teraz zahrajeme všetci proti sebe, takže vyjděte se z klubu. Ne, počkaj, já mám, víš co? Já mám svoju vlastní mapu, já vás tam můžu pozvat. Ok? Tak jo. Takže jdu se připojit na sále. Počkaj. Já si potřebuju tady urobit map. Tady je Toby mapa, Naj mapa, Jo mapa. Takže jdu na... Furt mi dává... Ale, Ríšo, no, můžete se na mě připojit. Dobré? Takže, a toto je ono? To bude moja mapa. To by však ty jsi tam dal všecko. Ano. Co to je? A nejsou tam boxy. Připojí se k nám aj Ríšo. Jo, Takže, Aj ale ne, toho Ríšo odstráň. ok. Kik. Ale to, Akio, musíš prestěhovat sem napravo. Proč? Jak ho mám dát tam? To potom bude s tebou. Jak ho tam mám dát? Já nechci ho zón. To je moja mapa. No to je jedno, dajte ready. Počkej, já si vybírám. Vidíte mě, jaký... Daj sola. Cola? Ano, to by však vy jste spolu. Co? Já nechci být s tebou. Oni se takhle odmezí, tak rychlo ready. Ty ready. Já nechci být s tebou, Bory. Nedáš. No to by, ale tak to musíš dát, že. No tak to by to potom to nemůžeme hrát to.
si nemôžeme dať teda tvoje. Musíme dať teda niečo iné. Ja som ťa premístil. Tak dobre, ale to by No. daj niečo iné, pretože daj treba to solo showdown. Ale my sme dvaja. No však. Ale furt mi dáva Ríšo. Ale... Ready. Ale... To je moja mapa, uvidíte moju mapu. To mi poďme hrať proste normálne hry. Aha. Tak ja sa lívnu. Tak sa líbnite. Let's go. Offer. Alebo ideme hejst. OK, tak poďte sa pripojiť na mňa všetci. Na mňa. Ale ne to, by že poďme hrať normálnu hru. Ale hejst je moja mapa, víš, co tam je všetko? No to je zase tu nevíde to by. Daj solo. Jaké... Proste líbite sa, poďte hrať normálne. Ok. Ale furt Ríšo mi dáva, ja si ho kýknu už. Yes. Kde je Rísko? Mňa sa už vymazal čas. Ale ty ne to by. Remove Rísko. Ja som removal Ríška. Ríši, to si nemusel. Co? To si nemusel. Idem hrať vojnu? Mne za chvíľku na nahrávání sa mi vypne už nahrávanie, lebo musí byť 30 sekúnd, teda minút a 0 sekúnd. No? Ideme hrať vojnu mapu, okej? Jo. Pustíme solo showdown. Bori, čo sme říkali si na obiede? Co? Počkajte ľudia. Konec videa. Ale není žádný konec. Ešte sa nemusíte bať, že je konec. To je taký náš Borisek. Že Borisku? No. Takže ja pravý nehraju, teraz hraje animátor proti mojemu Bráchovi. Dvojičke sa dá povedať. Easy! Ja to nebaví, ideme normálne dua. Jo, Alebo Megapik. normálne dua. Ok. Ne, Rísko. Fuj, Rísko. Duo. To duo showdown. Ja si šetrím, víš na koho? Víš, jak sa volá? No, Byron. to je ten dědeček. Jo, ale je dobrý. Prosím, len a odběr. A to už ste říkali, to nemusíte už říkať. Like a odběr. Alebo víš, co môžeš urobiť, Bori? Môžete sa strídať. Počkajte, to by něco ti povídat o samotě. Lidičky, počkajte. Počkaj, ale ja hraju teraz. Aha, tak mne sa vám dali a please lajky. Už mám 64 odběratel. Čekaj, si to zapímaj. Ja už sa Takže... To viete nás znovu oživiť. A let's go! Let's go a Ne! auto a sa lidičky. Prohráli sme. Ja som dostal iba +1. Takže 11, tam Edgara.
Primo, Já budu končit už asi nahrávání. takže snad se na tohle video líbilo. Ještě ne, dokud nevyhrajeme. Prosím? Dokud nevyhrajeme. Takže teď vyhráme tuto hru, tak je to konec, a jestli ještě nevyhráme, no tak není bohužel konec, takže... Ne, Piper! A to jsou lidičky! Lidičky, já to tak budu nějaký komentovat. Pobíjasek animátor umřel. Ňam. Prosím, dávat ti hlavně odbere Tobiaskovi animátorovi, nebo je to nejlepší youtuber na světě. Nejsou. Kdo hlasuje, že je nejlepší youtuber, tak napiš do komentářů. Já dám vám srdíčko. Ale ještě jedeme bomby bez. No máš -4. -8. Tak. A teraz jdeme také, že je to taky komplikované a riskované, takže jdu si dát Karla. Ale to by mu já dám lolu. Takže to by máte lolu. Ne, lolu. Ale. A někdy jeden videj jdeme natáčet, jak my Tobiaskovi animátorovi budeme dávat nějaké úkoly, a které musí splnit. Takže na to, aby jsme natočili na toto video, musíte dát 5 lajků. Ne, odběru. Ale jestli chcete, aby jsme dávali takový úkoly a on to musí splnit, tak na toto video odbere 5 lajků a hlavně odbere. Já můžu dát. Ale na to, ale to ví, takže to ví, na chvilku se najprv budeme vyprávět, počkejte. Jo! To by musíte to povedat o samotky. Ne, počkej, já hraju. Musíte povedat o samotky. Já hraju. Dobře. Ne! Ale už skončíme až teraz, ne už video. OK, takže končíme teď. Po- Jestli vám se tohle video líbilo, dajte lajky A odběry? a potom natočíme, dajte na to 5 lajků, no tak dáme Tobiaskovi animátorovi pořádné cesty. Takže čau.